vaši, Radku, jak se cítíte před premiérou? Nechtějte to vědět, to se nedá popsat. Před premiérou vždycky nervózně, ale o to lepší ten výsledek pak je. Když je člověk nervózní, tak je to prima. Když je moc sebevědomý, tak to potom stojí za prd. Takže my jsme nervózní, dneska to bude prima. Dnešní premiéra, velice se na ní těšíme a za 5 minut to začíná. Tak pojďme dovnitř. Je to jen rum. Moc dobře si totiž udělal, že jsi to nehlásil nikde. Protože jsem si myslel, že jsi mrtvej a že jsi mě přišel strašit, no. Takže si dáme rum, protože ten je na lednutí nejlepší, no. A hlavně, nedělají se potom opary, takže... Jak vznikl KOS? Tak to byl takový bláznivý nápad před 2 lety, kdy jsem si říkal, že na Karlštejně není žádný kulturní spolek ochotnický. A na základě toho jsme se domluvili a tu bandu, která tady společně s náma hraje, teď vidíte. Já jsem ti říkal, že Dianka je pro tebe hájena a ty mi vlítneš do baráku jako liška do kurníku. To si zodpovíš, to si vypiješ a to je z tvý strany znásilnění, tak. A za to je trest smrti, minimálně. Ale táti, tady si o žádným znásilnění nemůže být ani řeč. Alespoň ze strany Vítka ne, on v tom prsty neměl. Tak ono, pracovat s lidmi, kteří se věnují divadlu ochotnicky, je složitější než herci, kteří se věnují divadlu profesionálně. Protože samozřejmě je to náš volný čas a samozřejmě tím pádem je to někdy o něco složitější. Ale ten výsledek, který tady byl, tak já jsem za něj strašně moc spokojený, takže tímto jim chci i hrozně moc poděkovat, protože jsou prostě super. Teda jste super. Ale neřvi na ní Jano, když je to Diana. Hele, je to moje dcera, tak já si na ní budu volat, jak sama budu chtít. No, tak si na ně řvi třeba Andulo, ale ať už je tady dole a rychle. Ano! Ano, a už si dole! První čtenou zkoušku jsme měli v říjnu, v minulém roce, říjnu 2011. Co je? Podívej se na hodiny, kolik je. Ty jsi zapomněla. Já myslím, že tak, jak jsme to zkoušeli, tak aby to byl ten precizní výsledek, se kterým jsem plně 100% spokojen, což byl, tak jsem za to rád, že jsme zkoušeli takovou dobu. Takže já vlastně proto pivo dojdu, protože si musím stejně ještě něco zařídit a už si nikdo nezavolá. Tak, nechej ten mobil doma. No co, ty si tam taky potřebuješ zavolat? Běž do kostela, tam máš přímou linku a dej mě pokoj. Komu není rady, komu není pomoci. Tak pán si přeje pokoj. No, A vás všechny čeká nějaká šňůra dalších představení po České republice. Možná, že skončíte v Národním divadle, že jo? Tak co na to, pan režisér? Tak určitě v říjnu už máme plánovanou teda už reprízu v Praze, pak určitě pojedeme do Litvínova, uvidíme se ještě určitě i v Ostravě, tady nebo v Havířově, nebo ve Frenštátě pod Radhoštěm. Dobrý den. No dobrý, děvče, dobrý. No ukaž se. No ty jsi jako andílek, jako nevěsta. No to má ale tak co hlídat, aby mu doma někdo nevytlačil, co? No kdy pak se bude dát. Pane bože, to snad není boží, že by tahle mám taky jenom z žebra. Jak se vám dneska hrálo? Až na tu trému dobře. Mně nejlíp úplně. To znamená jak nejlíp? To znamená, že jsem toho měla tolik a byla jsem tak nervózní a nakonec to nebylo tak strašný, fakt. Super, úžasný. Já už jsem se ale, že si nepřijel, doktore. Ale jak bych mohl, vždyť tahle chalupa je jediné místo, kde se pořádně a v klidu vyspím, pokud mne ovšem netahá z postele nějaký mysliveček. Takže co se děje? Ale nic. Výborně. V tom případě si jsem nechal napsat ceduly, zvoňte jen v případě slintavky, kulhavky a H1N1. Začí chřipky. Jo, jasně. A na jiný zazvonění nebudu slyšet. Doktore, ani na tohle? No tak to je jiná. Radko, vy jste tam hrála chlapa, jak jste se cítila jako chlap? Já jsem poloviční chlap, takže v pohodě. Jak
jak vám to velebnosti řekl, všecko se to na mě sesypalo a naposledy ten můj mobil, no. Na všem leží nějaký úděl. Smyš se s tím. Takže na mým mobilu leží momentálně něco úplně jiného, no, jak bych... No a Lukáš hrál dvojroli. No jo, vlastně jo, jako jediný. Mohli by si hrát trojroli. Určitě, ale musel by mi to někdo napsat, jinak to bylo perfektní a bylo vidět, že ten herecký soubor je sehraný a že na sebe slyšíme a mám z toho velkou radost. Já jsem polovinu představení viděl, takže paráda. Řekněte, co tady děláte. Taky nic. Aha. Dočkáš se, uvidíš, neboj. A co nahoře, dobrý? Jo, dobrý. A co starý? Pořád si myslí, že je vševědoucí. On si to nemyslí. On je totiž vševědoucí. A nemyslí si, že neví, co tady děláš. A všechno ti to jednou přečte, to si vy. Je to těžký teďka hodnotit. Strašný stres na začátku byl a teď jsme říkali s holkama, že bychom si to klidně střihli ještě jednou. Hej, doktor, a něco ti nese. Zmuž se, Ludvíku, zmuž se! Ten může hledat tak přinést hovno, víš? Bylo to takové pravé karlštejnské nefalšované představení, moc se mi líbilo. A myslíte, že takové představení by šlo hrát třeba v Semaforu? Určitě. Já myslím, že i na Národním divadle na Nové scéně. Bylo by to takové hezké experimentální představení. Pokoj lidem. Dobré? Protože to bylo velmi skvělý, tak to ještě neví, takže teď jim to oficiálně oznamuji, že je určitě přihlásím i na nějakou divadelní přehlídku. Ať už soutěžní nebo nesoutěžní. Takže mi dovolte já za všechny diváky vám všem poděkovat za vynikající divadelní představení. Díky. Děkujeme.